Čau přátelé, tak vás vítám u dalšího dílu, jak postavit T-Gauge panel. Mám pro vás tu slibovanou novinku, jedná se o autíčka, kterými tady budou jezdit, je to takový car systém pro T-čko. Původně ten car systém ale nebyl vymýšlený jako car systém, jedná se v podstatě o rozložený elektrický motor, kdy stator je vlastně ta silnice, no a pomyslný rotor, tak je to autíčko. Takže ukážu vám, jak se s tím teda pracuje, jaký to má výhody, jaký to má nevýhody. Těch nevýhod je trošku víc, ale myslím si, že když s tím člověk dobře naloží, tak by snad neměl být zase takový problém se s tím vypořádat. Pak ještě vám ukážu, což jsem zapomněl v minulý kapitole, jak se dělá krásný smrk pro T-čko. A ještě si k tomu ukážeme, jak nasekvencovat koleje tak, abyste si mohli spouštět a vypínat jednotlivý úseky těch kolejí. To znamená, proč, že jo? No tak je to z toho důvodu, že když já mám tady analog, takže když nám zastaví vlak ve stanici, tak já si ho vypnu, jakoby přívod do těch kolejí vypnu a můžu jezdit s dalšíma vláčkama po trati a nebudou se navzájem rušit, jo? Takže to vám ještě ukážu. Takže pojďme se podívat, jak na to. No přátelé, a je to tady. Takhle vypadají ty nejmenší vláčky na světě. To je fakt masakr. Ukážu vám to více zblízka. Mašinku s vagónkem. Zaostříme. Tak. Je mazec, co? No a my z toho vypreparujeme ty vnitřnosti a na to nastavíme kastly autobusu nebo dodávky nebo něčeho. Akorát to ne v tomhle videu, protože ještě nemám vyhotovený lepty. Tak, vám akorát ukážu, jak to teda funguje a výhody a nevýhody. No, takže funguje to následovně. Že já si vezmu kabel od elektřiny, šoupnu ho do krabičky chytrý, vezmu tu malinkatou věc a přiložím ji na dráhu. Tak. Doufám, že je tam správně. Je. Pak si vezmu dálkový ovládání a zmáčknu si akceleraci. A můžete vidět, že už nám to jede. Je pěkný, co? Tak, tohle je fakt nejmenší možná rychlost. Takže když si zmáčknu zase akceleraci, chvilku ji podržím, tak můžeme vidět, jak rychle to dokáže jet. Což je úplně nepřiměřená rychlost, že jo? Takovou velkou rychlost nechceme. Takže já si Bčkem to můžu zpomalit. Tak. Ještě zpomalíme. Já si myslím, že to budu používat na tuhle rychlost. Tohle je super rychlost. Parádní. No a můžeme si tam naložit i více těch věcí, jo? Třeba tady modílek mašinky. Plesk to tam. A už to jede taky. Tak. Výhody. Výhoda číslo 1 je ta, že to nespotřebovává opravdu skoro žádnou energii. A výhoda číslo 2, může to být i na baterky. Já jsem to dostal s držákem na baterie. Akorát teď to mám píchlý teda do sítě. Další výhoda číslo 3 je ta, že se to dá překrýt ten povrch velice tenkým papírem, který má na sobě velice tenkou vrstvu barvy. A to nám celý simuluje vlastně povrch silnice. Takže je možný to zakrýt, jo, protože ten povrch originálně je fakt hrozný. Tak. Nevýhody.
Nevýhoda je ta, že ta trať se strašně zahřívá. Já se jí skoro nemůžu ani dotknout, tak je horká, jo? Je úplně vařící. Ale zahřívá se jenom v tom momentě, kdy se tady rozsvítí ty diodky, což za chvilku uvidíte, nebo můžete to vidět i na jiných, jo? Třeba tady ta svítí. Tak, teď zasla. No. Co ty diody značí? Ty diody značí to, jaký úsek té tratě se vlastně zapíná. Takže teď jsou zaplý tyhle dva úseky, teď se nově zapnul tenhle se vypnul. Vždycky jsou zapnutý 2 úseky. Jinak by to prostě to trafíčko asi neutáhlo, nevím, je to tak nastavený. No, takže ta nevýhoda je v tom teple hlavně. Kam odvést potom teplo, když okolo toho nastavíte krajinu, jo. Já jsem se rozhodl, že pod tou tratí nechám volný prostor, aby tam vznikl aspoň takový vzduchový polštář, který bude mírně to teplo aspoň odvádět. No, takže nevýhoda číslo 2 je ta, že když se to takhle šíleně zahřívá, tak to nemůžete nechat běžet třeba 2 hodiny bez dozoru, jo, v kuse. Protože se může dost jednoduše stát, že ta trať se přehřeje. Jo? Když se přehřeje, tak se vypne. Ale já bych tomu moc nevěřil. A hlavně, když by se přehrála, tak by to mělo nějakých přes 100 stupňů a může se stát, že polystyren se nám okolo toho začne tavit. Jo, polystyren má teplotu tání ještě trochu vyšší, ale o trochu vyšší, no. Ne o moc. Takže teď si ukážeme tuhle tu malinkatou druhou trať. Tahle trať je trošku jinčí než tahle. Tahle je složená z jednotlivých úseků, kdežto tohle je prostě jeden úsek. Výhoda. Vejde se vám to na dlaň, takže opravdu pokud máte malou vesničku v Tčku, nebo i v Zku, nebo ještě možná i v Nku, tak se na to dají krásně udělat jezdící autíčka, který vám prostě v té vesničce budou jezdit, jo, kolem dokola. Takže to je výhoda. Nevýhoda je samozřejmě stejná jako u té velké trati a to je to, že se to zahřívá. Jedno malý plus to však má a to, že se to nezahřívá tolik jako ta velká trať, ku podivu. Jo, ač je to vlastně stejná technologie. Můžete podívat i ze spoda, ze zhora. Další nevýhoda je ta, že tady je vlastně vstup na jack. Myslím, že 3,5 mm. Přičemž, když to chcete zakomponovat někam do kolejiště, tak na to musíte napojit ten jack a doufat, že když okolo toho postavíte krajinu, že ten jack se někdy v budoucnu z toho nevypojí nebo tam nepřestane fungovat ten kontakt. No. Takže to je nevýhoda. Výhoda je samozřejmě ta, že se to stejně jako tato trať dá překrýt nějakým kusem papíru, ne však tlustým, ale velice tenkým. Jo? Já třeba použil tady na to takový ten balící papír, co vám dají, když si koupíte v Masně maso, tak takový ten fakt jednoučký papír, do kterého oni to zabalí, tak to je vlastně on. Jo, je to balíčák. Dobrý, takže teď vám ukážu, jak funguje tohle malinký. Ještě jsem zapomněl na jednu malou nevýhodu této malé trati. Když si porovnám, jaký vláčky mi přišly k velké trati a jaký k malé trati, tak je tady vidět takový zřetelný rozdíl. Já vám ho ukážu víc zblízka. Ten rozdíl spočívá v samotných podvozcích těch vláčků. Tak. Teď to můžete vidět. Podvozky toho spodního vláčku tak jsou trošku prodloužený s takovýma zobáčkama, kdežto tady ne. A vzadu taky, kdežto tady ne. Je to z toho důvodu, že na tu malou trať jsou ty magnety k podivu rozložený trochu dál od sebe, než je tomu u těch vláčků na tu velkou trať. Takže oni jsou navzájem nekompatibilní. Jo? Já nemůžu vzít vláček na velkou trať a dát ji na malou, protože on z ní vyletí, on z ní spadne, nebude dobře fungovat. Já vám to třeba i ukážu. No. Takže podíváme se, jak fungují tyhle ty malinkatý
Takže já si to zapojím do elektřiny. Tady mám konektor. Tak. Ono mi to dá asi 10 sekund. Když já tam šoupnu ten kabel, tak potom mám ještě 10 sekund asi zhruba na to, než se ten okruh vlastně vůbec spustí. V manuálu je napsáno, už to jede. V manuálu je napsáno, že je to kvůli tomu, abychom stačili nandat vláčky na trať. Ale ono je to úplně fuk, protože i když už je to v provozu, tak já tam můžu také přidat další, jo, a jede to bez problémů. Takže máme dvě možnosti, když z toho budeme chtít mít car system. První možnost je vzít ten vláček samotný, rozebrat ho, nechat si jenom ty magnety, které tam ze spoda jsou. Proto to taky jezdí, že? A nastavit na to větší kastly, stejně tak, jako to udělám u toho většího okruhu. A nebo si koupit takovýhle už jako hotový autobusíky, které jsou takový zvláštní hybridy, jo? Je to, že mají 4 kola na jedné straně, tyhle. Nevím, kdo to navrhoval, ale je to teda šílený. Také můžete vidět ty magnety ze spoda. No a každopádně ale fungujou, jo. Ale jak jsem řekl, nefungujou na tu velkou trať. Tady máme i taxíka. A to celé dvakrát. Jo, jsou to dvě objednávky, nebo dva balíčky. V jednom balíčku je jenom jeden taxík a jeden autobus. Jak můžete slyšet, dělá to docela kravál. No, je to fakt, jak kdyby tam pobíhali mravenci. No, takže tak, a okolo toho my si můžeme naskládat jako baráčky a můžeme si vyzkoušet, jak to vypadá. Takže já si tady vezmu baráček, lup ho tam. Ten baráček jsem si udělal asi před pár dnama. Ten baráček znáte, ten jsme skládali spolu. No vida. A máme malou vesničku. Takže fajné. Samozřejmě ten systém můžete použít i třeba na zbudování úzkokolejky v T-čku. Ta by měla mít rozchod nějakých 1,5 mm, což je v podstatě rozchod těch magnetů, nebo průměr těch magnetů. Horší je to, že ono to po té trati, když to jede, tak se to sloumá z jedné strany na druhou a vlastně to jede trošku cikcak, jo. Takže i kdybyste si narýsovali nebo nakreslili na ten podklad, na kterým ono to bude jezdit, nějaký jemný obloučky nebo tak ono vám to stejně nebude úplně přesně držet, bude to trošku dělat jakože takhle, no. Což tady na tom videu moc vidět nejde, ale ve skutečnosti to vidět jde. Takže byl by problém, kdybyste okolo toho potom nastavili nějaký keříky a stromečky, kde by se to muselo těsně vyhejbat a ono by to třeba do toho nabouralo. Jo? Je to trošku nevyzpytatelný. Ale není to tak strašný. Třeba na ty autíčka se to dá využít úplně krásně. No, jak jsem řekl, tyhle autobusíky nejsou nic moc, takže já je stejně vypreparuju tyhle magnety, nechám si možná jenom trochu z té kastle, aby drželi ten rozestup mezi sebou a na to nastavím potom nějaký hezčí autobus. To samé s těma autíčkama, jo? Když se podíváme na autíčko, taková blecha malá, je docela hezky potisknutý, dokonce i ta linka tady, co vy vidíte jako černou, tak ona ve skutečnosti je čtverečkovaná, jako mají ty taxíky, no, takže je to opravdu jako jemný potisk, jemný sítotisk, nebo co to může být, tampoprint. No ale jako posuďte sami, že opravdu ty kolečka jsou v tom
poměru opravdu nepoměrný. No a ono vůbec k poměru k tomu autobusu, jo? To není reálný, jo? To auto by mělo být sotva poloviční. No, takže tak. Objednával jsem to ze společnosti Teeny Trains. Tady se můžete potom podívat na jejich stránku. Mají tam opravdu zajímavé tratě, které už mají složený, jo, nebo zajímavé nabídky, jako třeba tohle celé bylo asi za $30, což je skoro nic, že jo. Horší je, že budete muset platit clo. Já jsem za obě dvě ty tratě utratil asi v přepočtu 8 000, s tím, že clo na to mě stálo asi ještě 1600 korun. Takže tak no. Jinak je to bomba. Tak a teď si ukážeme, jak vyrobit takovýhle hezký smrček. Já jich mám hned několik, a mám jich přesně 140, což je docela masakr to udělat. Smrček vypadá takhle. Jestli to uvidíte. Zaostřuj, tak. Jo. Myslím si, že pro to měřítko je to dostatečný. Je to miniatura neuvěřitelná. Tak. Takže podíváme se, jak na to. Tolikhle stromečků. A tolikhle stromečků ve 3 řadách. Tak to je 140 stromků. Tak. My si teď ale ukážeme, jak se dělají tyhle tenčí smrčky, protože už mi zbyly jenom materiály, ze kterých se prostě dají udělat ty tenčí. No. Pro porovnání také vypadají ty tlustší, jo? Ty vzrostlejší jakoby. Tak. Asi vás překvapí, z čeho je to udělaný. A myslím si, že takovýhle spásný nápad, co jsem měl já, mělo už spousta lidí, ale uvidíme. Tohle to znáte. To jsou takzvaný chlupatý drátky. Jo, takový ty hebký, jemný drátečky. A z toho chlupatýho drátku já si ustřihnu, dejme tomu, ty 4 cm dílky. Tak. Tak. Teďko nemáme 4 cm. A z těch 4 cm uděláme ten stromek. Takže já si to takhle seříznu, sestříhám do špičky. Dobrá, máme základ. Tak dalším krokem je dát tomu trochu barvu. Vzal jsem si SM360 od Revelu. Tak. Otevřeme. Ještě samozřejmě si ji musíte promíchat, jo. Tak. Vezmeme si ten stromek, štětec, a nebojíme se pořádně ho omočit do té barvy, jo? Dá tam pořádnou kaňku na to. Tak, a teď takhle zběsile to přetřeme. Nebojte se toho vůbec.
snažte se to vyhladit směrem nahoru, ty větve, jo, tím štětcem. Takže táhněte od spoda nahoru, od spoda nahoru, od spoda nahoru, jo? Kdybyste to udělali totiž naopak, tak by se mohlo stát, že dostanete fakt takový jako splasklej stromek a ten nevypadá pěkně. Takový mrtvej. Tak ještě kapku tady nahoru, až tam jde vidět ten drát. Tak. Ta barva nám udělá dvě služby vlastně. První služba je ta, že nám dodá novou zeleň do té jakoby tmavý zeleně, takže je to světlejší na okrajích, což i stromy ve skutečnosti takový bývají. A za druhý slepí nám ty jednotlivý jemný vlásky toho chlupatého drátku do jednotlivých větví. No, což jde krásně teď vidět tady. A to je přesně to, co my chceme. Teď bude následovat další krok a to je ten, že uděláme kmen. Takže necháme to voschnout chvilku. Tak dalším krokem je udělat ten kmen. Takže vezmu si to. Hajzl papír vyžehlenej. Nanesu lepidlo na ten kmen. Vezmu si ten toaleťák. Oblepím ho okolo toho kmene. Zarutuju. No jde. Bomba. Tak. A dalším krokem je nabarvit to. Když máme takhle ten kmen už připravený, vezmu si barvu, nabarvím ho. Paráda. No vydá. Hele. A okrasný smrček je hotový. Tak a teď ty slibované kolejničky. Takže stejně jako na všech měřítkách velikostních, tak i v T-čku, pokud máte analog, tak je fajn si ty kolejničky na některých místech říznout, abyste mohli ovládat jednotlivý úseky té tratě. Je to dobré hlavně proto, že když mi mašinka přijede semka takhle na nádraží, tady bude nádraží, a další bude chtít jet tudy a takhle přes nádraží někam jinam, tak já si vypnu tenhle úsek, na kterém mi ta mašinka stojí, ale nechám zapnutý tenhle úsek. Jo? A v tom případě mi ta druhá mašinka může projet skrz nádraží po téhle koleji, ale nerozjede se tahle lokotka. Takže v tom je to dobré. Jo, jednotlivý ty úseky mít. Jak toho docílit? Vezmeme si takovýhle krásný řezáček. Jo. Já jsem si koupil diamantový kotouček, takže jsou tam umělý diamanty. Stálo mě to asi 250 korun, tato věcička, ale jsem rád, že jsem si ji pořídil, protože fakt stačí udělat jenom zzz, a je to přeřízlý, jo, takovej. Nemusí se na to vůbec tlačit. Kdežto, když jsem to dělal s těma minulýma kotoučkama, který byly jenom, no, byly řezný, ale nebyly tak rychlí, tak to trvalo fakt třeba 15 sekund, než jsem tu kolejnici uříz. Teď to víte z těch minulých videí. Tady vám také názorně ukážu,
jak vypadá zářez třeba na té výhybce. No, tady to můžete vidět. Tohle bohatě stačí na to, aby se přerušil proud z jedné části koleje na tu druhou. Jo? Nemusíme řezat obě ty koleje, stačí jenom jedna. Následně tady na tu stranu, jo, která je přeřízla, tak tady na tu stranu si potom uděláme kontakt, který půjde do ovládacího panelu, a když si zmáčknu tlačítko na ovládacím panelu, tak ten vyšle elektřinu vlastně semka do té přeřízlé kolejničky, no a vlak může v pohodě pokračovat dál. No. No, takže fakt stačí udělat jenom a je to hotový, jo. Bombastická věc. Neukážu vám to naživo, protože já už jsem si všechny ty kolejničky nařezal, ale myslím si, že na tom není co ukazovat, je to velice jednoduchý. A myslím si, že každý modelář, co už má nějaké zkušenosti, si to dokáže fakt velice snadno představit. Potom, co já si teda napájím nějaký ty kontakty, třeba tady to můžete vidět, tak napájím na to kabel. Tohle je nějakých 0,2 mm tlustý kabílek. No. A ten já si vedu tady skrz ten polystyren takhle tudy až semka do toho koridoru. Tady bude potom výstup ven z panelu do ovládacího panelu. Tak, jak to takhle schovat? Vezmu si obyčejný řezáček, říznu si do toho polystyrenu, jo, udělám tam prostě jakou čáru jenom, a potom si vezmu něco tenkýho, pevného. Já třeba používám pinzetu, no, protože na téhle straně jak je svařená dohromady, tak tady to má takovou jakoby prdelku, jo, takový Včko dvojitý. A do toho dvojitýho Včka já si vsadím ten kabílek a tlačím na něj a on se mi takhle krásně zaryje dovnitř do toho polystyrenu a vůbec nevyčnívá ven, což je super, protože hned na to se může nastavit krajina a nepřekáží nám tam žádný kabík. No takže tak, není to žádná věda. No tam kde potřebujeme kabel prodloužit, tak jo, nebo navázat, tak tam se použije lepící páska elektrikářská, úplně klasická. No a je to. Takže není co řešit, velice jednoduchý. Akorát si musíte dát pozor, třeba když lepíte ty výhybky na ten podklad, což já už jsem udělal, tak musíte si dávat bacha, velkýho majzla na jednu věc. Tak je tady to srdíčko, jo? Srdíčko výhybky a hlavně ta pohyblivá část, která tady zrovna chybí u té výhybky, ale to vůbec nevadí. Tady se totiž nachází ta část, která tu výhybku přehazuje. Když si ji otočíme, tak my vlastně máme 3 místa, kde můžeme lepit ze spoda lepidlo, aniž by došlo k poškození toho přepínacího mechanismu, který je vlastně tady z té strany velice náchylný na to, aby dovnitř to lepidlo nateklo a pak už to nešlo nikdy přehodit. Na to si dejte velkýho majzla. Takže první místo, kam dát malinkatou kapičku lepidla, je tady na ten koneček, jo, tady. Ale tam fakt jenom malou kapku, protože je to velice blízko toho srdce výhybky a může se stát, že ta kapička se vám přeleje dovnitř a už to v životě nepřehodíte, tu výhybku musíte ji vyměnit. Ostatně to se s touhle výhybkou přesně stalo. Jenomže tohle je výhybka ještě ze stavby kolejiště v měřítku N, tudíž 1:160, kde já jsem dělal úzkokolejku pomocí T-gauge a přesně tohle se mi tam stalo, takže věřte mi, že vím, o čem mluvím. Není to vůbec příjemný potom tu výhybku preparovat ven z té krajiny. Další věc, nebo další místo, kam můžeme dát lepidlo úplně bez újmy na zdraví té výhybky, je tady to místo. A potom samozřejmě tady toho můžeme naplácat, kolik chceme. Jo. Takže ta výhybka vesměs drží nejvíc na téhle ploše. Jo, tady dávejte lepidlo jenom fakt málo lepidla. No, a to je všechno. Takže přátelé, to je pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Příště si povíme něco o stavbě
mostů, tady přes ty oceány, že jo? Potom o vysypání kolejí štěrkem a možná, uvidíme, jak dopadne testování ještě, tak možná si povíme i jak podbarvit ještě pod tím sklem jakoby tu vodu, aby nám to udělalo takovou lagunovou modrou barvu okolo těch ostrovů, aby to nebyla prostě jednotná modrá barva. Takže jsem rád, že jste se podívali na toto video a co k tomu dodat, no, mějte se hezky a zase příště u příštího videa. Pokud se vám toto video líbilo, tak dejte odběr a až vám to tam zase klikne, tak budete vědět, že jsem natočil další video a uvidíme se znovu. Mějte se krásně, přátelé.